Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Kingdom. Já jsem tady, normálně se tady topím v penězích. Nemám jak je utrácet, hele, oni jsou zase mrtví, chudáci. Už to asi prasklo. Už to prasklo. Nemám je za co utrácet. Je hrozný. Ach jo. Co tady ta, hele, tahle armáda... Tahle armáda by se mohla přesunout doleva, jako. Co ty lidi? Co když je naverbuju? Ne, tajná. Co když ty lidi naverbuju vpravo, půjdou doleva? Nebo zůstávají vpravo? Oh, já nemám vůbec upgradeový luky. To je špatný. Jo, když třeba naverbuju, já nevím, 20 lidí vpravo, a jenom 5 lidí vlevo rozdělí se, nebo třeba 20 vpravo a 10 vlevo, rozdělí se to půl na půl, že budu mít na každé straně 15, nebo bude fakt 20 vpravo, 10 vlevo? To je zapeklitá otázka. Co je to tady, to je asi zeď můžu postavit, akorát jsou tam všude světlušky u toho. No, jako opravdu asi největším nepřítelem teďka budou lidi, no, nedostatek lidí. Klikáte jeden? Oh, 38. 38. Budeme moc zase brzy očekávat krvavý měsíc, který bude asi, bych řekl, docela brutální. Takže... snad to přežijeme a pak budeme muset zaútočit a doufat, jo, počkej, to si vezmu, a doufat teda, že to přežijeme, teda doufat, že to dotáhneme už do konce teda v ten moment. Těch stavařů mám nějak moc teď. To je tady takový lovec tohle z toho furt, tenhle ten lučišník. Ten tam stojí uprostřed a loví jenom. co je vyslat na útok? Já nevím, no, jestli je vyslat teďka do útoku. Asi ne, asi je nebudeme vysílat. A nebo je vyšleme, hele. Kašlem na to. Dělej, napapej se. Kašlem na to, vyšleme do útoku. Nebudeme se tady s tím párat prostě, co taky budou dělat, že jo. Oši, jdeme na to. Pojedeme cestou, necestou. Naverbujeme, koho půjde. I když tady jsme ty kempy tak nějak zrušili, obchodníka nechceme. Koník se tady osvěží. Tak, a můžeme zase dál. Tohle bych chtěl zlepšit, ale teď na to asi kašlu. Jo, tady je lidi. Jo, to je naše armáda vlastně. To je naše armáda. A jednoho jsme se netrefili. Tak, běžte oši. Vylepšíme zdi, když už jsme tady. Tak. Portál je co? Portál je aktivní. Portál je aktivní. Oni tam možná dojdou ve 40. dnu, ne? Možná tam dojdou na krvavý měsíc. Ty jo, takový procesí tady. Takový procesí. Já jsem se ale nepodíval. Jo, my jsme ho vlastně nezničili, ten portál, no jo? On tam furt je. Sakra. My jsme ho nezničili. Uši. Jako soráč, ale to se vám moc nepovedlo teda. To se vám teda opravdu moc nepovedlo. A už jdou. Ještě, že tady máme nějaký věže, který je zastaví. No a útočná jednotka je aspoň trošku zastaví. No ale teda, ono jich je zase jakože docela dost. Doufám, že nejsou žádný lítající šmejdi. Ne, jenom tyhle ty obrovský šutry házející parchanti.
Rytíři, do boje, rytíři! Wow. Tím mi zabil celou moji útočnou jednotku. Celá moje útočná jednotka je... Takže jdou dva rytíři a jeden lučišník. To je výborný. To je fakt výborný. No tady už... Oni se přeměnili, jasně, ale oni se přeměnili ty na začátku. Tady, co jsem měl. U věží se přeměnili na ty... Na ty lučišníky pro rytíře. Ne ti, co to... Ti, co jsou už jako v poli někde. Co já mám dělat s těma penězmo? Nevíte to někdo? A i kdyby se to věděli, tak je to jedno, protože to je třetí video v řadě, který točím, takže bohužel nebudu moct nějak aktivně reagovat na případné rady. Ach jo. Tady bychom mohli postavit farmu, ale co s ní, že jo? Budu potřebovat, na farmu budu potřebovat lidi. A... Lidí mám nedostatek. Dobře, tady jde spousta těch našich lidí. Jasně, to se bude muset vrátit na základnu, protože jim budu muset udělat ty luky a budu muset asi postavit rytíře. Tam je to mrtvý, si myslím. Ty rytíři asi příliš nepřežili. Tady tím cestováním zprava doleva tady přicházím o těžký peníze. Tím, jak to sbírám a spadá to všechno do vody zase. Proč nemůžu být nějakou banku nebo něco? Uložit to do truhly. Netáhat to sebou. Kurník šopa. To je takový plejtvání tohle. Nesnáším. Dobrý, ale. Tak co, kde máme ty naše nezaměstnané? Hele, no, rytíři to nepřežili. Takže rytíře. Pochybuju, že jsme zničili ten portál. To si myslím, že jsme nezničili. Tak. To je škoda, že už se to nedá nějak upgradeovat, no dál. Já jsem myslel jako, že to půjde dál a dál a dál a že pak vlastně budeme mít třeba muškety a že pak budeme mít nějaký další zbraně. A možná, že se dostaneme k puškám. Ne, k puškám ne, ale myslel jsem, že projdeme víc těch období třeba. Jdou další lidi? Jdou další lidi. Čtyři další lidi, dobře, to jsou čtyři další luky, tady jdou další lidi. Nebo nejdou. Tady nikdo nejde. Tak, čtyři luky pro čtyři lidi, to je dobrý. Tady musím cestou naverbovat nějaký další, ty. Napapej se. Vždycky vyleze chudák králíček z nury a netka ho sejmou. Ajajaj. Upgradeujeme aspoň luky, no jasný. Budeme potřebovat, protože mám takový neblahý pocit, že se blíží měsíc krvavej. Kde je tady ten tábor nějaký? To je strašně daleko tady ten tábor, ten druhej. Hrozně daleko, hrozně moc daleko tábor. Tak. Já jsem ti to sebral, sorry. Ty než tam dojdou, to bude zase doba. Dobrý. Co teď? To je upgrade, ale víc se to upgradeovat nedá, no. To je škoda. Budeme muset ti asi... Kolik je? 30... Co to je? X1? What the fuck? To se tam nevejde už. Už se jim to tam trošku nevejde, ten... A...
ten letopočet, nebo spíš ty dny. No, tady ty peníze myslím si, že můžeme nechat, tady nehrozí nebezpečí, že bychom o ně přišli. Je dobrý si je asi vzít tady zleva teda. Je rozebrat. X1. To jako opravdu nemám šajna. Útok nebo neútok? Útok ještě Útok ne? Já myslím, že jo. Protože nebyl krvavý měsíc, ten bude teďka. A jo, ten bude teďka. A my akorát musíme naverbovat lidi. A upgradeovat hradby. Ty už budou taky asi potřeba. Padá to všechno, to je hrozný, ty peníze. Tak, naverbujeme, šup, pojďte, jdeme. Je to na max. Portál je samozřejmě aktivní. No je to blbý, protože tady vlastně zleva máme pouze jediný kemp už, že jo? Nebo dva, jeden. A to je všechno, protože ten jsme zrušili. No, ten jsme zrušili tady. Ten byl tady, ne? Jo. No, takže to je takové blbé. To je takové hodně blbé. A... Kolik tady máme lučišníků? No, útočná jednotka. Tady jsou nějací další lučišníci. Chtělo by to víc tady na téhle straně. Chtělo by to víc. Chtělo by to tady trošku podpořit. Nějaký luky ještě doplníme, protože přijdou nováčci. Hele, tady by to chtělo přesunout nějakou menší jednotku 5 lučišníků třeba doleva. Trošku to tady přeobsadit. Co to je XX1? Nebo to je... No co to? XI. Ježišmarja, jak je to vůbec to římský číslování? Cčko je stovka, ne? Ale... Lko je 50? No, je zlověstná hudba, to znamená, že bude krvavý měsíc. Toši těch s těma penězma si děláte srandu, ne tady? Co já s tím mám jako dělat? No, můžeme to udělat takhle, hele. Můžeme to udělat takhle, rozeberte si peníze. Protože já s nima nic neudělám a je lepší, abyste si je vzali. A nechali mě na pokoji. Než aby jste ničili moje lučišníky, zabíjeli moje. Hele, ty co se vzdávají, jo, oni neútočí na ty... Na ty, kteří nemají luky. Sakra. No, to bude trošku moc. Hoši, proč jste tady? Běžte zpátky. No, díky za peníze, ale běž zpátky. To je slušný masakr. Ale vyhráli jsme to. Paráda. Můžeme protiútok? Proč nemůžeme protiútok? Den XL. Jo, den XL jako... Jo, to je L-ko, aha, jasně, den 60. Počkej, den 60? Co to je za blbost? Musíme zpátky naverbovat všechny, kteří dostali na budku. Tady určitě pár z nich. No, ježiš, tady jich bude. Ježiš, kde jsou až, pro boha?
Ne, oni asi... oni je unesli ty lítající parchanti. Sakra. Jo. No, tenhle portál snad dokážeme zničit. Tady jde útočná jednotka, je plná, teda koukám, takže v pohodě. Najez se. Výborně, musíme jít stavět luky. Vyrábět luky, protože... protože máme málo lidí. Hele, peníze nějaký si vezmu? No, mám dost. To bude stačit. Kolik tady jde lidí? 2 lidi, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pojďte, hoši, jdeme, berte zbraně. Ale doleva jděte, nechci doprava. Tak, další, pojďte si pro výzbroj a výstroj. Škoda, že nejde nějak upgradeovat ty lučišníky. Ještě, to by taky mohlo jít. Tady bude peněz našetřených. Dobrý. Vezmeme tyhle... upgradeneme asi lučišníky. Jako upgradeovat je můžeme tou svatyní, že to jako jo, ale myslím jsem jako dát jim lepší zbroj, nebo dát jim lepší luk, nebo něco takového. Ještě, že by třeba snesli 2 zásahy od těch parchantů, než by upustili ten luk. No, něco v tomhle smyslu jsem měl na mysli, ale nevadí. Dobrý, tady máme lidičky. Tak, tady si zase pobereme nějaký peníze. Luky. Tak, super. Stavařů máme dost, nepotřebujeme. Hele, další lidi 2. Tam jdou taky 2, to vystačí akorát na 4 luky. A ani jsem si nevšiml toho, ani jsem si nevšiml rytířů, jak jsou na tom, jestli jsou mrtví nebo živí. Jsou živí, dobrý. Rytíři jsou živí. Tady je... slušná armáda, ale jsou tam stavaři a pár lučišníků, no, to jako zase tak úžasný není, no. Většina těch lučišníků mi vždycky tady zmizí na těch věžích. Jsem si říkal, jestli teda možná ty trojité věže nebyly moc, jestli to nebylo zbytečný, jestli tam třeba nestačilo postavit jenom dvojité věže tady takhle. A ne, myslím si, že takhle to dobrý. On to ještě upgradeneme teda. Tuhle věž a... hele, oni se vracej, oni to dokázali. Dokázali to, nebo proč se vracej? Dokázali to, juhu! Nice, a truhla tady je, co tady dělá truhla? My k ničemu, peněz máme jako... další kempy. Běžte. A další portál. Dobrý. Takže tady máme portál. To je náš poslední portál, který musíme zničit. Poslední věc. No. Jako já bych se úplně nejradši rozšířil jako komplet, jo? Že bych třeba i tady měl i své osady a stavení a tyhle ty věci. To bych klidně dělal, jo, pokácel bych to tady všechno, měl bych tady věže a
zdi a vše, prostě komplet. Komplet bych celou mapu bych zastavil. Jenže problém je v tom, že pak člověk nemá ty kempy. A jakmile nemá kempy, no tak nemá jak verbovat lidi, že? Z začátku je to v pohodě, protože lidi vám akorát jako dezertujou v podstatě. Ale teďka, když je unášejí ty lítající parchanti, no tak o ty lidi přicházíte úplně. Pokud je nestihnete zabít ještě včas. Nemůžu je bys. Ty, já musím počkat, až oni dojdou zpátky zase celou tu cestu. A až pak je můžu vyslat znova. To je voprus, ale opravdu. Hodně velký. To mě štve. Bych je poslal rovnou, že jo, do útoku. Vůbec bych se s nima nepáral. Tak. Půjdem naverbovat další to, další lidi. Aj vpravo budou. Jasný. Upgradeovat půjdeme luky. Super. Tak. No. A myslím, že příště už si dáme útok na poslední portál, teda budeme muset přežít ještě ten krvavý měsíc jeden. Myslím, že na ten ještě počkáme, ten uvidíme, jak proběhne, a pak teda vyšleme poslední útok. Nebo řekněme jeden z posledních útoků, protože asi budou potřeba možná dva rovnou. A to by snad mělo být teda zřejmě vše. Takže já vám zatím moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video s Kingdom, a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.